Servus a vítejte. I když nevím, co mám dělat, tak přece jenom jsem tady objevil něco, co by se mi mohlo hodit. Super, tady máme poškození drtivými stopami. Hej, tak to beru hned, ty vole, na kostlivce to bude, ty vole, jak dělaný. Tohle beru. Mimochodem, ochrana proti... Cože? Počkat. Jak jsem to... 40-58 a 39-50. Ty vole, ochrana proti drtivým. Ale jo, vezmem tady tu a vezmem tohleto. Tak. Mimochodem, kdybych to na... Co to kur... Jo, to je tady. No nic. No tak to ti doháje, vole, kámo. Myslím si, že... Drtivými... No tak to ne, vole. Hejkr... No nic. Já opravdu vůbec nevím, co mám dělat. Takže jdem se podívat do mapy, kam bych teda mohl se vydat. Jo, tady jsem byl předtím, tam je to úplně k hovnu. Zkusíme tady tu cestičku, zkusíme odhalit... Moment, tady je dřevorubecký tábor. Jo, to je ten tábor. No tak to pojďte vy. Do prd! Já se posadu. Hej, ale nedám mu ani hovno, vole. Ale já to musím načíst, vole, já se posadu. Piči fix, vole. No nic. Dáme si teda tohleto. Protože to je to, co jsem vlastně načítal. A teď za prvý. Bude průser. Bude velký průser. Protože za prvý tohle. A je tam úplně něco jiného do prdele. Poškození 106. Co je tohle? Paklíč beru, halele, tvar zdraví. Zvýší ochranu, to mě nezajímá. Poškození sečnými zbraněmi, drtivými zbraněmi. Bych vzít mohl. Rukavy. OK, tak. Za prvý, co tady přidá poškození, jeden. To si píš. Tak. Máme teda jedovou tu. Tak, a pojďme teda zkusit tamhle na ty serule, protože to je fakt jako na piču. Ale pojďme zkusit ty... Do prčic. No, nevadí. Pojďme zkusit... Buď to, tam ten dřevorubecký tábor vyhledit, protože to jsou prostě zlí dřevorubci. Nejsou hodný, jak by si někdo mohl myslet. Když si řekneš dřevorubec... Dále, vole. No nic, tak tam půjdeme potom. V podstatě, hele, zlý dřevorubce zatím nechám, protože i když jsou to zlí dřevorubci, tak pár... Do prčic, vole, blbej vlk. Do pr... Kurva, to je to, co jsem nechtěl, ty vole. Ty, proč se to seká do prdele, vole? Dobrý, v pohodě. Dej to zpátky. Tak. Oni jdou pořád za mnou. Kreténi, zatracený, vole. Serte mě, vole. A je to do hajzlu. Tak, a podíváme se teda semhle. Počkat, co máme tady? Tady máme nějakou další svatyni. A tamhle máme magický zdroj. Super. Tak, paráda. Hele, teleport. Další teleportík. No, super. Tak, moment. Nejseš za mnou, že, nevlku? Tamhle Reaper vyjebanej. No, nevadí. Takže, uložíme to. Já vím, že je to zbytečný, ale... Ale jdeme se podívat... Haló? Ježiš. Ty vole, co se děje do prdele? Serus? Máš tady nějaký trable? Do prdele, vole. Jo, mám být blablabla, vypad.
Mám důvod tady být, to mě se nestane. Jap, ne, tohle není, jeden můj přítel, nech mě hádat, chceš, abych ten dopis dal veliteli? Jap, tak, no jo, třeba udělám, myslím, že to udělám. Tak. OK, se mi posmíváte. Aha, tak to možná bylo. Takže dostal jsem dopis. Komu ho mám odníst? Počkat. Proč je to tady? Hele, nejseš velitel. Hej, proč mám? Tady je velitel. Ne, nejseš ty. Hele, kámo. Co je s tebou, vole, stávej? Ty vole, ty tady ležíš. Zdravím, servus. Jak je na tom armáda? Blablabla. Tak, díky. Počkat, jak to že? Jo, ještě dál. Hele, Ježíš Maria, nikoho nechci vidět, mám pro vás úspěšný dopis. Jel jsem, blablabla. Co ti myslíte? Nemyslel si, že jsem hlupák. Ale máš smůlu, že jsi se nechal zatáhnout. Cože? Ale máš štěstí. Někoho jako ty potřebuji. Blablabla, co mám udělat? Sežedneš mi whisky, jdi do prdele, vole. Že je to pro mě. Oficiálně nepiju a mám blablabla, jak říkáte. Aha, blablabla. Ty vole, proč to kurva? Co bude? Chci se dostat z armády. Ale už mě ty pokusy, dal jsem ho dokonce na dovolenou, doufal, že se nevrátil. Na druhou stranu je útěk by z poskolenému záznam, blablabla. Takže proč si kupujete, blablabla, tak s bohem. Nevím, co tam mám dělat, ale nějaký úkoly. Hele, tři flašky, počkat, deník aktualizován, získané promusy s pašerákem. Kde je paš? Hele, jo, ty seš... Počkat, nejseš ty... Tak, cestuješ daleko, blablabla. Tak, nauč mě několik šípů najednou. Tak, díky, to je učitel, super, tady to super učitelský, fajn. Nejseš ty pašerák, kde je pašerák, vole? Potřebuju... Ty vole, tady seš, dej mi tři flisky... Já jsem až za prodej, já jsem, nesmíme... Je to naštěstí, cože? Ty kreténe! Hej, cože mám... Hej, děláš si ze mě prdel, vole. A zkusíme si pokecat s tímhletím. Jo, přečetl... ne, cítím, co tím myslíte, blablabla, mám otázku, blablabla. Pomůžeš mi ho najít, co no, blablabla, dobrý, blablabla, po dobrý whisky lítaj třísky. Díky, tady to je, cože? Super! A kde najdu toho, vole, pošuka, vole, zase nějakýho z whisky, vole. Kurva, nechci, vole, do prdele, zkažená krev, počkat, tábor východní armády, tři flašky whisky. Super, vole. Takže úplný hovno, vole. Tady je co? Velitel, abys mu přinesl tři lahve. A kde mám jako ty vole sehnat tři lahve, vole? Kde mám sehnat tři, ty jsi kreten. Kuru. Tady, hele, ty seš... Hej, dobrý den, co tady chceš? Blablabla, bychom potřebovali, jak můžu být užitečný, blablabla. Proč se nezal, blablabla. Řekni mi víc. Ale to sluha bude zaprát, sanno, blablabla. Dobré, blablabla. Na co vám budou velitelové spotky? Boj si jmenuje stožár. Tak jo? Tak jo. Jde mi věsit spotky. Tak, prohledej prádlo. Kde ho mám pro... tamhle možná. U řeky. Takže musíme pryč. Musíme zase pryč. Pryč z toho tábora. Kde je ten... Jo, tady je východ. Možná teda. Jdem se podívat sem. Mimochodem, moment, já jsem ty vole dostal další to, takže tady to mám 27, hele. Raz, dva, to je blbost, hele, silná ruka, pasivní schopnost, útok ruční zbraní, no,
No, já si tohleto budu chtít, nebo chci šetřit, protože přece jenom úkol splněn, prohledat prádlo, cože? Hej, a já jsem získal nějaký. Já jsem získal nějaký prádlo, nebo ne? Hej, kámo, teď ty... To znamená, že mám mít zpátky. Jo, počkat. Tady musím něco sebrat. Co jsem to sebral? No nevím, tak jdem zpátky, uvidíme, jestli to bude splněný, nebo ne. Takže velitel je prohání, tak proto vyvěsí jeho spotky na stožár. Jop, to... Hříbek beru. Jop, to by mohlo být zajímavý. Tak, co ty, uhni? Ty taky ne. Ty vole, co se... Hej, kde je ten pošuk? Nejseš to ty, tady seš. Tak, ukradl si, ano, tady jsou, smrdí až do nebe. Stateční, já, složil jsme, na co, Tak, super. Co tady, ty vole? Moment, já zkusím ještě uhni, vole. Já zkusím ještě za velitelem, protože ten pošuk mi nic neřekne. Jo, respektive, nehraj si se mnou. Ty vole, ale kde mám vzít? Aj, vezmu někde jinde, jdi do prdele, vole. Kretén, vole, on mě ty vole pošle pro... Hele, co ty? Jo, to seš ty seš učitel, vole. A jdi do prdele. Nejlepší bratrstvo nabídnout, ozbrojit tak rychle, kromě... Kolik mě to všechno bude stát? 1000 za schopnost. No, tak to jdi do prdele, kámo. Sice jako peněz mám asi dost, ale... Co seš ty zač? Ty seš taky učitel. Pokud až učitel, tak jsem ho našel. Bojové techniky jsou velmi rychlé a mimořádně jedna za... Počkat, nauč mě, jak se vyhnout sražení na zem. Jak srazit protivníka k zemi. Ale tady je takových učitelů. Co ty? Luk? Jo, aha. Tak počkat. Až mi ten si oslepení protivníka z dálky. Tak počkat, vole, tady to je ten lučišník, tady to je teda s mečem a tady to je... Hej, ten třetí, vole, blbečku! A nic, srma to. Tady nic. Kurva, tady taky nic, tady se jenom cvičí, tady se cvičí, tady se cvičí. Tady už asi nikdo další, s kým bych si mohl pokecat, nebude. To říkám. Počkat, tady jsou nějaký tři. Jo, to mi zase řekne, vole, nebavím se s cizinci, vole. Haleme se, tady máme dalšího. S úkolem. Tak, co do mě chceš, pro dobrý... Ti řekl, Rek, taky říkal, že máš dobré zboží. Aha. Jop, asi jo, vole. Co potřebuješ, střelové whisky, 99. Co, za nejlepší whisky, tak dobře, protože si Rekův kamarád, popřemýšlím o tom, poslední lítka 90. Já to seru, vole. Jasný. Jo, proč ne, vole. Tak, kde seš, kapitáne, blbej, vole. Kapitán ožrala. Tak, budem ti říkat, kapitáne ožralo. Všem to vykecám. Počka, tady už... Ty vole, kde seš? To není kapitán. To není kapitán. Tamhle je kapitán. Ale kámo. Tak, tady máš whisky. Jop. Tak, věřím, že si můžu spolehnout na tvou mlčenlivost. Jo, jasně. Akorát... Co bude s Rkem? Jo, aha. No nic, takže máme další úkol hotový. Pardon za střih, ale... prostě to spadlo. Poslední uložení, co mám, tak je tady. Takže, já jsem ale tady narazil ještě na něco jiného, takže abyste... Nepřišli o nic, i když na to stejně asi nikdo nekouká. Takže je to jedno, ale kde jsem našel toho pošuka za dalšího? Do prdele, vole. Tak, tady nějaký pošuk. Počkat, tady, ne, tady. Jo, to je on. Takže za prvý, tady. Pokecáme si s tímhle pošukem.
Řeknu mu jídlo, bla bla bla, nejsem voják, nemám hlad, kuchař, bla bla bla, plný pupek, bla bla bla, a co důstojníci, ty mají speciální jídlo, bla bla bla. Nevím, proč nejde zvuk, ale to nevadí, to budeme řešit až někdy jindy. Jestli tady mám 7 vlčích srdcí, super. Bylo mi potěšením, ale taky by nebylo jednoduché, co takhle nějaká odměna. Ale spoustu informací, slyšíš hodně. Když oficíři. Aha, super, tak povídej. Podlo ti poví, co oficíři zabili skřety na řece, pod lodí svesli ukryli skřetí poklad. Na Gvilagambra ostrůvku. Říčím ostrůvku na východ od tábora, u řeky a na východ od města, ale tam je vždycky spousta skřetů. Poklad nedostaneš. Dobrá, dobrá, dobrá. Takže máme teda nějaký ukrytý poklad a tady máme splněný úkol. Kde je zase ten pošuk, ty vole, s tou whisky, vole, blbec? Uhni. Uhni. Ne, tady to je kapitán. Ne, to není kapitán. Tohle není kapitán. Kde je zase ten stůl? Ty vole, kde seš, ty pošuku? Do prdele! Dobrý den, co tady chceš? Jak můžu, cože? Proč si nesehnete, cože? Řekni mi víc. Jo, to jsou tady ty do prdele, vole. Ale já jsem chtěl nejdřív, kurva. No nic, já jsem chtěl nejdřív toho, vole. Je ten pošuk s tím, s tou whisky, ty vole, blbec, vole. Ne, to je zase kapitán, vole, do prd... Seš ty, tak počkat, tady musíš být někde. Jo, tady někde bude, vole, blbec. Nebo ne? Jo, tady je. Dobrý, tak. Šup, dej mi tady 3 flašky. Dobrý, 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 dobrý. Tak, jo, kašlu na to. Uděláme to úplně stejně, nebudeme tady vymýšlet píčoviny. Tak, tady ti dám whisky, blbečku. Dojdu si pro tu. Aha, víte co, já jdu pro ty. Já jdu pro... Do prčic, kde jsou zase těch poslední dveře, vole? Kde je východ, vole, tamhle. Počkat, co seš ty zač? Ne, moment, to je ten s těma spotkama, tak ty ještě nemám, takže musíme teda pro spotky, to bude jednoduchý, tam jenom projdu, doběhnu zpátky, vezmu, hele, počkat, hříbek beru, svatyni taky beru, ty pičo, proč se tohle seká, kurva? Svatyni beru, tak, co tady máme? Šup, hele, prohledáno, spotky, aha, takže jsem je vzít musel. No, nevadí. Tak, doběhneme zpátky, dáme spotky a whisky a myslím si, že bych to mohl uložit, že srdce, vlčí srdce jsem odevzdal, což je super. Další úkol, hele, čím víc úkolů prostě splním takovýchhle jednoduchých, vole, nebo píčovin, vole, tak tím líp. Kde seš, ty pošuku? Kde je tady kapitán? Kde je ten vyp... Ty vás z toho poblejí, vole. Kde seš s těma spotkama? Kde chceš? Kdo chtěl ty spotky? Tady ten chtěl ty spotky. Tak. Tady máš spotky. Jo, jasný. Tak. OK. Super. Hele, získané zlaté. Žádný zkušenosti, vy kreténi! Prdele. Tak. Tady máš whisky, jo, jasný, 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 tak. Bohem. Díky. Tak, ale zkušenosti 140. Tak, já si myslím, že bych to teďkonc mohl uložit. Jo, proč ne, třeba sem, to je fuk. Počkat, tak, hra uložena, super. A moment, takže dál už teda asi nejdu. A podíváme se, co máme tady. Regenerace, ale úroveň vzduchu, takže počkat, tady máme léčení a tady máme soustředění. Nevadí, nebudem to řešit. Tak, já jsem ale možná začal tyhle tady něco. Počkat, jízda na koni. Hrdina, boj zasedla, jasný, to nechci, plavání. Může plavat, rychlost. Páčení, tyhle tady možná bych mohl, kolik tam mám, úroveň 5, tak to ne,
aktivní schopnost, plížení nechci, kradení, to je aktivní nechci, já budu brát spíš ty pasivní, kladení pastí, poškození pastí nechci, tady to možná, ty raz, dva, tři, počkat, nekromancie, magie vzduchu, magie vody a magie země, já nevím jestli, počkat, rovnováha, během boje vyrovnanější je menší šance, že po zásahu spadne, aha. Hrdina vykryje, nechci, silná ruka, tyva, tam nevím, útok ruční zbraní, jenže já mám teďkonc bodnou. Počkat, já tam mám, moment, dvě čepele, hrdina může použít dvě zbraně. Sražení k zemi, co máme tady, kamenná kůže. A poskytne mu dodatečnou ochranu proti poškození zbraněmi a kouzly. Tak tohle bych asi bral, ale střelbu to jsem nepoužíval, určuje napnutí luku, nechci. Pas, přesná střelba a tady, co máme tady, prostřelení, odzbrojující výstřel, jo počkat, já nevím, jestli tady můžu něco, smrtící otočka, oslepení, hele, já možná budu dát dva tohle, hele, dáme si jednu sem a ještě jednu, plus 50, dobrý, zatím to nechám bejt, zatím teda to necháme bejt, já to teda jdu uložit, tak, myslím si, že počkat, já jsem to uložil vlastně. To je jedno, vole. Tak, takže, takhle. Jíčko je inventář, teda schopnosti. Počkat, tady. A kam bych mohl jít? Tady je zase nějaká, tyva, tady je zase nějaký město. Jdeme na ten, vole. Jdeme na ten, dřevorubecký tábor, vole. Počkat, máme tady někde? Moment. Proč mám mapu? Dostanu se nějak blíž k tomu. Hřbitov, nedostanu se k tomu, tady mák dobré pověsti, ty, kde mám najít toho dvojníka, vole, možná tady, najdi mákova učedníka, tak počkat, já bych se mohl dostat semhle, ale jo, tak jdeme pěšky, ale zkusíme ten tábor, jestli teda jako my, kde? Dobr! No nic, kreténi. Na vás seru, debilové. Počkat. Jo, je to prdele, tak. Super, hele, zkusíme teda tady cestou, kterou jsem nešel, abych fakt jako odhalil ty mapy co nejvíc, protože ty vole, jako, jakmile neodhalím mapu, tak jsem v prdeli. Já budu tady lítat jak pošuk, ty vole, tam a zpátky a... Počkat. Beru. Co pak to máme tady? Do prdele. Pavoučku, jestli jsi sám ty kreténe, tak bych to mohl zkusit. Já si myslím, ale že ty vole. Ty vole, co jsem si myslel, ty vole. Jedovej. Vypadni, ty vole, do prdele. Kurva. Já toho sejmem, toho sejmu, zkusím ho sejmout. Jdi do prdele. OK, ten taky umírá, vole, najet. Dobrý, já mám víc času. Super. Tak. Hej, co jsem si vzal? Já potřebuji něco proti jedu, ty vole. Zvýší obratnost. Hele, zvýší obratnost. Aha, surovina potřebuje to. Potřeboval bych lektvar, ale potřebuji proti jedu něco. A se nechce brát, ty vole, tady to. Tak dáme hříbek, vole. Počkat, ne, dáme. Počkat, až budu úplně na dně. Tak, bych si dal hříbeček. Dupr! Myslím, že jsem v prdeli. Moment, dáme si hříbeček. Kde je hříbeček? Kde seš hříbečku, když jsem tady... Jo, tady máme hříbeček. Dobrý. Jak to, že... Hej, ty vole, srte mě, kurva. Já si nechci dávat úplně... A proč ne, vole. Aby šlo. Tak. Počkat, kde jste? Kreténi, ty piču!
No tak to jde to do prdele, vole, tak to na vás kreténi seru, vole. Tak to na vás vykreténi seru. Počkat, zkusíme zahnat sem, k tomu dřevorubeckému táboru. Oni se tam poperou mezi sebou. Doufám. Tak. Haló, kreténi, mám tady návštěvu. Máte tady návštěvu, debilové? A tady ještě vlky tam zaženem. Jo, to bude sranda. Oni se tam poperou mezi sebou. Hele, vlci, kreténi. Tady, pojďte tady na reapery, vole. Hej, to si děláte prdel, že vole, lupiči, vlci a reaperové, vole, spojí svý síly všichni proti mě, ty vole. Do píči, vole. Vymrdanci, vole. Tak vole, na to kurva seru, vole, dementi, vole. Jasně, vole, že ne, do píči, vole. Hej, to je tak vymrdaný, vole. No nic, srnová zabilové, vole. Jděte do prdele, krete. Cože, nevím. Jdi do prdele. Hele, tady máme nějakou... Hele, no se beru. Sice jsem mrtvej asi, vole, za chvilku, ale... Hele, nebudem to ukládat. Co pak máme tady? Dalšího vlka. Dalšího vlka a dalšího vlka. Super, ty vole. Ale mi to úplně hovnu, vole. Mám tady 30 vlků za sebou, vole. Ty pičo, vy si děláte ze mě prdel, vole. Vy si ze mě děláte prdel, ty vole. Co máme tady? Jo, to jsou zase skřetí pičové, vole. Nebo ne? Samozřejmě, vole, jděte do prdele, kreténi. Jdi do prdele, kreténe. Padni, pičo. Srona zeblové. Úkol splněn, karavana, cože? Ale poslední dva vlci. A jděte do hajzlu, kreténi vyjebaný. Ty debile, vole! Umři, vole, ty píčo, pojď sem. No tak. Tak ale seš píčus nebo kretén, vole, pojď sem, ty zmrdy. Děkuju. Tak, sice nevím, co jsem... Hej, ale můžeš ho prohledat, vole. Co máš u sebe? Lux se 104. Jo, proč ne, vole. Šípy beru, prachy beru. Sice budu se všechno vyhodit, vole. Vezmu si tady vlčí srdíčka. A nevím, jestli to mám ukládat, ty vole. Já jsem toho moc, ty vole, neudělal. Tak, ne, že jsem toho moc ne... Ale oni se tam perou mezi sebou, nebo neperou se mezi sebou, vole? Jo, dobrý, perou se mezi sebou. Super, ale to já nechám na nich, vole, tohleto. Tohleto nechám na nich. No, takhle to má být, vole, do píči. Počkat, auto uložení, hele. Máme tady? Nemáme. Počkat, hele, co je tady to? Síla nekromancie, nevím, beru a 104, proč ne, vole, sice... Hej! Jsem měl sejmout, vole. Jenže, jestli tady jsou... Skřet je mrtvej, dobrý. Vole, vidím, ale... do prdele. Tak, vypadněte, kreténi. Všichni! Tak, beru, počkej. Hele, co máme tady? 36 to nechci, hele, prachy si beru, ale to si beru. Tak, tady bych mohl 37, nechci. Co máš tady? 83, celkem slušný. Hele, Blizzard, ty vole, to by šlo. Poškození chladem beru. Tak. Tady, co pak máš, ty vole? Hele, mes, hele, tvárek, zdraví, ty vole, to by se hodí. Tak to nechci.
uhni. Takhle, takhle, takhle. Ty vám těch srdčí, z dračích srdcí, ty vole, tak milion, vole. To znamená karavanu... Hej, ty vole, tak oni převáží... Nebo já jsem měl najít ty vole to. Počkat, co tam mám za úkol, vole? Co to bylo za úkol? Karavana. Najdi 5 částí. Nechci, vole, reliktů, vole, karavana. Vesnice, tady další osobní teleport, promluv s učebníkem, tady karavana. Našel si karavanu, ale vězeň musel utéct. Musíš o tom informovat kapitána Hogarda. Jo, to je zas tady, ty vole. Kurva, já jsem chtěl dostat... Ne, kam jsem se chtěl podívat, vole? Já jsem se chtěl podívat semhle, vole. Najdi mágova učedníka. Takže jdeme najít... Prdele, vole, jdeme najít mágova učedníka. Kurva, že potřebuji nějaký. Hele, tady máme... Tyve, bude to na život. Tyve, kdyby to bylo na život, tak by to bylo super. Magický zdroj, super, není to na život, prdele, vole. No nic. Ale beru tohle. Tak, a jděte do prdele, kreteni. Do prdele! Já přiju život, vole. Super. OK, tak to by šlo, vypadněte. Hele, vypadněte, vlci blbý, vole. Tak, hele, kreteni. Hele, já to nechtěl udělat, vole, jo? Vy jste si rozhodli, vole, vy jste se rozhodli, vole, že prostě budete, že tady budete umírat, vole. Do prčic. Do pr... Jo, jasný, ty vole, zavolejte vlky z celého světa, vole. Do prčic, já nemám tu, vole, to si děláš prdel. Hej, kolik máte ty vole životů vykreténě vyjebaný? Tak. Hej, on nikdo prostě neumře z těch vlků do prdele, vole. Teď tam dostávají ty vole po čumáku tu kouli, vole, ohnivou. Ty vole, to si děláte ze mě prdel, vole. To si ze mě děláte fakt jako prdel. Ty pičo, kolik vás je, vole, kreténi? To si děláte ze mě prd... Jo, už padaj, už pomalu jsou zraněný všichni. Jděte do prdele, ale ty vole, kurva, vymrdanci, skurvený. Já nemůžu to, hele, už jeden padl. Minimálně jeden. Hele, další ten, vole, další levlík, ty vole, super. Promiňte, ale jste kreténi, vole, já za to nemůžu. Já jsem vás nechtěl zabít, vole. Já vás nechci zabít, ale vy jste debilové, vole. Už jenom 3, nebo kolik jich schází? No tak. Vypadni. Do prdele, poslední vlk? Kolik ti zbývá, ty kreténe? No vidíš, blbečku. Mohl jsi, ty vole... OK. Dobrá, máme tady teda všechno. A kam jsem chtěl jít? Prčic, já jsem chtěl jít takhle. Moment, ještě něco se podívám. Tady, schopnosti. 25 až... Tyva, jak to? Jo, 2700... Tak co to bylo? No, nevadí. Ale radši bych to měl uložit. Počkat, kudy teda jdu? Do prči, zase mapu, ty vole. Tak, tady, takže sem by. Já bych to... Do prčic, když jsem chtěl zkusit semhle. Když já musím sem a pak zkusíme ten dřevorubecký tábor, vole. Teď už by to mohlo být v cajku, no, mohlo. Mohlo, si myslím, že to stejně v cajku nebude, vole, ale... Ale já to zkusím. Tady jsou zase dva tyhle ty vole, píči. Takže to je hovnu, to je úplně hovnu. To je úplně k hovnu. Jsme na tom tady. Jo, aha, oni tady bojujou. No vydá, tak to se podíváme.
Vemte si popcorn a jdem se dívat na to, jak tady bojujou. Že jakmile tyhle někoho sejmu. Počkat, já se podívám, co tam je teda. Dřevorubecký tábor. Vyžeň lupiče z tábora dřevorubců. Aha. Takže vyhnat lupiče. Jsou nějaký vyhnaný, nebo jsou... Tak, pardon za další střih. Nevím, co se děje. Ale prostě to padá. No, nevadí. Tady máme teda... Takže ty rypry, ty vole, já nevím, jestli dám ty vole potom. Tak to zkusíme tímhle způsobem. Takže vyhnat. Musíme vyhnat. To znamená, vyhnat znamená zabít. Nejspíš. Ale tady je už jeden dole. Ale kámo. Kurva. Co máš? Osnatý key. To nechci. 48. 65. To je pěkný. Cože? Jo, tam je hmotnost 3, ty vole, do prdele. Peníze beru. 2. Počkat, co tady máme. Hej, počkat, já tam mám... Tohle to můžeme dát do háje. Tady to... hmotnost 5, ty vole. Poškození drtivými je 108. Do tady to asi bych vyhodil, vole. Tak. Beru štíty, ve, když štíty jsem v životě nepoužil. Ale počkat, tady ten mám... Jo, počkat, přeja ochranu. Ale tohle taky zahodíme. V pohodě. Tak. Kde jsou další? Já nevím, jestli... Do prčic, ty si kreten. Hej, proč jdeš? Do pr... Hej, počkej, kámo. Dobrý. Ty sráči. Ty debile, vole! No tak, přece nemůžeš být ochromený. Hej, ale diť! To je takovej zmrt, ty vole. Cípni, blbečku. Tak, díky. Co máš? Patno, tak to si strž někam, 130, to si taky strž, hele, tohle si beru, 7, to jde do háje a to jde taky do háje. Tak, díky, jak jsme na tom. Tady jsou poslední, hele, já sejmu tohle, hele, seš lupič, teď jich bylo milion. Dobrý, do prdele, vole. No, tady jsou další, tak to jsem si nemyslel úplně dobře, vole. Že jakmile já sejmu, respektive jakmile já sejmu ty lupiče, tak ty vole, oni půjdou po mně, vole. Ty hajzle. Pani, vlku, jdi do hajzlu. Hele, získal jsi jeden schopnostní bod, super, nevím sice za co, ale... Ty vole, Reaper, jak je na tom ten vlk? Do prdele, vole, kreténi. Počkat, co když si sednu na koně? Moment. Do prdele! Hej, tak ty seš kokot, vole. Tenhle ten, ty vole, proč nebojujete proti sobě, vole? Najednou jste kámoši, vole, když tam jsem já, do prdele, vole. Dementi, vole. Tak, hele, beru, 500 bodů, hele. Beru, 67, počkat. Tady to 50. Tak to beru hned, vole. Tady to taky beru a tohle to 67. Ty vole, proti drtivým, ty vole, tam je to. Tam je to proti sečním, ty vole, no. Ale jo, já to vezmu, vole, protože jo, jo, beru. Beru. Jak to? Jako já nemám. Jak nemůžu vzít? Já se posaru, vole. Kolik má tohle hmotnost? Nemá, vole. Co můžu vyhodit? Do prdele, co můžu se vyhodit, vole, ještě.
Ach jo. Počkat, já mám tady, vole, tohle. Tady ty. Obratnost 14, 12, 13, 14. Tak do hajzlu, vole. Tak do hajzlu, vole. Tak. OK. Do prči, teď mě zabijou stejně, vole, kreténi, vole, takže to úplně jedno. Tady ten už je dole, nebo není? Hej, oni... Co má tenhle? Škoda. Tohle beru, tohle beru. Na to kašlu, to taky kašlu. 18, 20, nechci. Zlato beru. Nech toho. Vydrž, počkat, já potřebuju, moment, takže, jak to je, karavana ne, takže musíš o tom informovat tohodle. Super, a dřevorubecký tábor, takže jdeme, no takhle běž, ty vole. Hele, tady je ještě nějaký. Takže, určitě, ty 94. Potřebná síla 25, ty hmotnost 12, ty vole. Ty kráso, Počkat, že to takto dělo prdele, to dělo taky do háje. 17 nechci, 64. 90, to je tyhle 12, ale kurva. Drtivým, jo, to si nechám. Tady to bych mohl asi, ty já mám hmotnost 1. 48, 64, tohle dáme pryč. Počkat, proč já nemám tyhle ty vole na sobě? Protože jsem kokot, vole. 43. No, tak tyhle dáme. Tyhle hmotnost 8. Jenže tady potřebuji sílu 25, ale... Kovno mi to dá dost, ty vole. Poloplátová. Počkat, jo, to jsem řekl, že ne. Takže 25, to bych mohl vzít. 12, 6. Hele, jak to, že mám najednou 110? Možná tady to přidá. Přidá sílu 6. Tak počkat, hele, 25. Teď jo, aha, 25. Tak, stačí. No prdele! Jdi do hajzlu, ty vole. Takže. Tohle to si nechám, to pak prodám. Tak, a jdeme. Hej, kde jsou ještě ostatní, vole? Stříbrný vlk, super. Ne, stříbrný vlk by mohl skončit, vole. Do prdele! Hej, tak seš kreté, nebo dement, vole? Dále vole, tam nemám, hele, počkat, tady máme 500, dobrý, to by šlo. Dobrý, ale kašlu na vás. Jak to, že ty vole, dítě, tady bylo 10, vole. Kde jsou všichni? Jo, počkat. Ti dohajzlu, ty kreténe. Kurva. Hej, jak to, vole? Ty zmrde jeden skurvenej. Nevím, co beru, ale to je fuk, já jdu dál. Do prd! Oni jsou tady všichni, vole, do piči. Moment, já potřebuji další ten, vole, lektvar. Tak, aspoň to takhle dáme. Jdi už do prdele, ty kreténe. Já potřebuji ale jinám, ty vole. Já se z toho poseru. No nic. Tak asi zase... Příště. Jdu za mnou pořád, nebo ne, vole? No, konečně, vole, debilové. Tak, dojdu teda tamhle říct, že karavana je, jak na tom je kara... Ti do prdele, vole. Kurva. Tak. Jo, to je vlastně tady, kde jsem byl. Super. Tak, a teďkonc, tady to je... To je teleport? Ne, to je svatyně. A já bych se mohl... Mě by to mohlo vyléčit, ne? Ne, tohle neléčí, tohle dává ten, vole. Tohle dává manu! Píčo, zasraný, skurvený barchanti, vole. Dobr, dva, jsou čtyři! Jste debil. Píči fix! Prdele, vole! Já se posadu, vole. Hej, budu potřebovat jako pomoc, ale velkou pomoc. Protože tyhle ty kreténi... To je dement, vole. Reaper kladivou, jo, tak to dělo prdele kladivou, nepíčo.
Tak, možná mi někdo... Jo, jasný, vlky si tam naženem ještě, ty vole. Moment. Si vezmu teda poslední ten, vole, poslední lektvárek. Hej, jak to, že mi... Jo, jasný, proč to pr... Ty pičo, se pobleju, vole. Hej, tady prostě si nemůžeš jít, vole, na louku, vole, projít. No nic, ale ty vole, jenže tady to je asi vesnička, která jako úplně nebude vzdorovat, ty vole. Nebude vesnička plná galů, který... No nic, já jdu tady asi, hele, já tam nemůžu tam zahnat, ty vole. Musím je někde ztratit, ty vole. Moment, jak jsem na tom s tou zmanou ohni? 250. 500, 500, 500, takže... Ale vezmeme to takhle, volá to kašlu. Ale do... Já to mrdám, vole! No, naštěstí se mi to uložilo tady. Dobrý, já se budu muset zbavit nějak tady těch kreténů, ty vole, do píče, kdo mě za mnou, nevím proč, vole. No, ty vole, čtyři, vole, jděte do prdele, čuráci. No nic, zase příště asi se uvidíme. Já se tady budu muset zbavit nějak tady těch kreténů, elegantně, že to bude zase na 4 hodiny. Říkám, ty vole, je to úplně hovnu, vole. No nic, já to tady dořeším a příště snad dokončíme ty dva úkoly, minimálně dva, a podíváme se dál, jak to tam, prdele, vole. Kolik máte? Strašně málo, vole. Respektive strašně moc ještě, ty vole, těch životů. Nechcete si jít zase, ty vole, tamhle, já nevím, lovit, vole, žáby, nebo myši, nebo co to vůbec lovíte, ty vole. Ne. Jo, prostě po mně, vole, mrtky, vole. Tak, super, no. A ono to nějak doběhne, nebo půjde, možná se mi to zase sekne, až se sejmu všechny čtyři, vole, abych se fakt nasral. Ovno, vole, vedle, blbečku. Ty vole, tohle bude hodně na dlouho. Tak, možná, že to tady... Možná, že to tady ještě dotočím až do konce, až se jich všech zbavím. A pak se teda rozloučím, protože teď jako loučit se... Dobrý, ono to půjde. Akorát, že to je zdlouhavý. A no prd, vole, já se popleju. Já se fakt poseru, vole. Jo, počkat, jo, nemám, vole. Počkat, obnoví 500 životů. Jo, tak to vezmeme tohle, vole. Tady bude mít 4 masíčka z nich, vole, takže... Tak ale ty pičo! Máte, ty vole, abych možná mohl zkusit... Ne. Ale nebudem riskovat, vole. Mě dají na jednu ránu, vole, debilové, vole. A to mám, ty vole, zbroj. Ty vole, jako už si myslím mnohem lepší, než jsem měl předtím, ale pořád to je prostě na ránu, vole. Do piči, vole. Ty vole, ty jsi kokot. Ty jsi takovej kokot, vole. Ježíš Maria, vole, aspoň jednoho, ty vole. Dá dolů. No tak. Aspoň jeden, ne. Pořád ne, ty vole. Pořád ne, vole. Ach jo. No nic. Ty vole, oni mají ještě, ty vole, milion. Můžeš jít do prdele? Ne.
tak. Hej, ale... Ty on má kolik, ty vole, píčus, vole? Je dole? Není, ty vole, to mě poser. Moment, dáme si teda ještě jedno. Tak, a je to do prdele. Dopít, ty si kokot! Tak, klidu. No tak, ale kurva... Hej. V klidu. Do prdele. Do prdele! Já se poseru! Hej, mohl bys už ale ty kundo, vole, umřít. To má jít, ty vole, no děkuju, vole, děkuju. Ne. Jo, ještě pár. Ještě chviličku. Ach jo. No tak. Tak, super. Tak, vezmu si masíčko, vole. Z nich, pořádně se najím. Pro dneska... Super. Druhej. No, tak. Prdele. Dobrý, kolik máš ty? Ale sorry, vole, kámo. Ale sekat do tebe nebudu. Tak ale kurva, ty seš kokot. Ne! Ty vole. Dobrý. Doplníme celou manu. A teď už to můžu ukončit. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.